No ale... Všichni rypl. To je ten tvrdý mailař, který mi psal všechny instrukce na fišty, jak to máme dělat. A pak si přejde pro zlato, na to se dáme jí bojí. Takže já vás poprosím o závěrečné foto. Ještě moment, ještě jsem zapomněl první místo. Že jsi se jako snažil, tak aby se ti po dnešku dobře spalo, tak jsme ti zapomněli dát. Proč? Půjdu pod sebe, aby si fakt byl brudí. Ale tady máš hodně něco, který na tom je to. Pusu. Tak, a gratulace ode mě, Adame. Dobrý. Super. Super výkon. Dnešní odpoledne. Jan Zástěra. Zástěra, já nevím, jestli nejel ještě někam dál. No a první dneska dojela Fája Bartuňková. Je taková ta prsatá. Co měla v těch plavkách startovat dnešní den? 14 let, já o tom vím. Promiň, zvedla vejpenčku. Gratuluju, opravdu budu podržit chvilku.